Vítejte u dnešního videa. O některých potravinách víme, že nejsou úplně nejzdravější, ale přesto je pravidelně konzumujeme. Přitom právě tyto potraviny a jejich dlouhodobá konzumace mohou být příčinou nejrůznějších nemocí. V dnešním videu si posvítíme na 5 potravin plných cukrů, tuků a různých chemických látek, kterým bychom se měli raději vyhnout. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo. Margarín. Margarín patří mezi roztíratelné tuky a je to vlastně průmyslově připravovaná náhrada klasického másla. Základní nevýhodou margarínu je vysoký obsah omega-6 mastných kyselin, kterých má většina obyvatel vyspělých zemí ve stravě nadbytek. Dále margaríny obsahují mnoho emulgátorů, barviv a chemických aditiv, které v našem těle také opravdu nepotřebujeme. Při výrobě margarínu se mohou používat i směsi, které obsahují těžké kovy, nikl a kadmium. Takový nikl je toxický pro plíce a ledviny a kadmium může přispívat k poškození cév a rozvoji vysokého krevního tlaku. 4. místo. Párky a uzeniny. Párky a salámy patří mezi oblíbené a široce používané české potraviny. Problém je, že na pultech supermarketů často těch kvalitních párků a uzenin najdeme velmi málo, oproti těm méně kvalitním. Běžné laciné párky většinou obsahují jen velmi málo masa a zbytek tvoří semleté zbytky kůže, chrupavek, sůl, cukr, tuk, barviva a glutamáty. Podle výzkumu nadměrná konzumace těchto levných a nekvalitních uzenin může razantně zvýšit riziko tvorby rakoviny. 3. místo. Limonády a džusy. Všichni víme, že dodržování pitného režimu je pro naše tělo velmi důležité. A pokud pijete například vodu s citronem nebo čaje, všechno je v naprostém pořádku. Tím nejhorším nápojem, který si k pravidelné a dlouhodobé konzumaci vybrat, jsou však nejrůznější limonády a džusy z krabice. A to zejména díky vysokému obsahu cukrů, barviv a dochucovadel. Paradoxně, limonády s označením light jsou ještě horší, jelikož obsahují náhradní sladidla a ještě více chemie. Dále pak velké procento džusů z krabice se připravuje z ovocných koncentrátů a zde je potřeba velmi pozorně číst složení. Ty nejlevnější džusy většinou mají nízký podíl ovocné složky a naopak vysoký podíl přidaného cukru a éček, což je pro naše tělo opět nežádoucí. 2. místo. Hotová mražená jídla. Hotová mražená jídla, která dáte jen do mikrovlnky nebo ohřejete na pánvi, už na první pohled nevypadají úplně lahodně. Tato jídla většinou ani nejsou uvařená z čerstvých surovin, ale z prášků průmyslových směsí s přidáním glutamátů a velkého množství soli, aby měla alespoň nějakou chuť a trvanlivost. U nás v České republice tento trend hotových mražených jídel zatím moc neroste, jako například v západních zemích, a buďme za to jedině rádi. 1. místo. Chipsy a bramburky. Chipsy jsou oblíbenou pochoutkou mnoha lidí a pravděpodobně nenajdeme oslavu, kde by se tyto bramborové lupínky nevyskytovaly. Jejich konzumace jednou za čas nemusí být zas až takový problém, ale pokud byste chipsy jedli každý den, tak to pro vás rozhodně zdravé nebude. Většina pražených a smažených potravin obsahuje nebezpečnou látku zvanou akrylamid a bramborové lupínky nejsou výjimkou. Dalším strašákem je pak vysoký obsah soli, která je hlavní příčinou zvýšení krevního tlaku. Pokud byste raději sáhli po zeleninových chipsech v domnění, že jsou zdravější, tak vás také musím zklamat. Chipsy vyrobené ze zeleniny jsou stejně kalorické jako ty z brambor a dokonce obsahují i více tuků. Kromě toho obsah nebezpečného akrylamidu může být u zeleninových chipsů dokonce vyšší než u těch bramborových. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.